Jak to je u vás, když třeba máš nějakou bolístku a měl by si zrušit představení a přijde nějaká alternace, tak jako děje se to často nebo ne? Pokud jako nejseš v nemocnici, tak jako v podstatě nemáš morální právo na to rušit představení. A někdy i kolegové z té nemocnice odjedou. Jo, potom čím jsi starší, tak ti dojde, že je to přeci jenom zdraví jedno, tak pak se to snažíš nějak jako řešit alternacema, záskoky. Alternace je něco jiného než záskok. Aha. Záskoky jsou skvělá věc pro ty, co to zaskakujou. Jo, to je dobrodružství, všechno ti projde, všechno, protože zaskakuješ. Ale alternace, blbý je, když nepřijdeš, protože jsi to nenapsal do diář. To se děje. To se děje tobě. To by se zastalo. Říká se tomu chyba diařova. A občas se to stane, no. Jo. Ne občas, jedno. Dvakrát týdně. A jak je ten pocit? To musí být pocit, že ti třeba zavolej, kde seš, ne? A ty jsi třeba někde, že to no, rozdíle. A ty seš někde fakt v prdeli, no. Tak je to v prdeli. No. Ale zase, protože... Jako takhle. Vláďo, z Verneřic dojedu, jo? To se dá stihnout za 35 minut. Z Verneřic. A je to kudlo. Ano. Tam bydlí maminka. Ano. My jsme čutali na stejném hřišti. Opravdu, jo. No jasně. Já teda pozor, později a hůř. Pozor, teď jsme ze severu, já jsem taky 20 km od Ústí, no. Tak je, no, kdyby náhodou... Že jsem... Takže Táňa tady dneska všechno spojuje. Já jen, kdyby náhodou... Já jsem z Ústí. Já jsem z Ústí. Ty jsi z Ústí. No, vyjagujem, no. No, jasně. A já mám jako, v Ústí hodně kamarádů. Tak je forma. Lukáši, a v Ústí vlastně vy jste hráli nedávno? Hráli nedávno. No, já jsem tam nehrál. Jsi tam nehrál? Ale jo, tak. Taky jsem s tím spojený v podstatě. Takže všichni jako průsečíky jsou.